Ahoj přátelé, kamarádi, já vás vítám u nového videa, já se jmenuji Jirka Nečas a jsem fanatik do aut a detailingu a v tomhle videu vám chci představit unboxing nové leštičky A2000 od Liquid Elements. Vám řeknu jednu věc, já jsem se na tu leštičku úplně mega těšil, takže je to novinka, která má představovat víc verzí pohonu, nehledě na to, že by to mělo mít 75 mm unašeč a spoustu dalších faktorů. Je to nástupce již v dnešní době, legendární je moc velký slovo, ale první generace A1000, která se stala fenoménem v malých leštičkách, tak pojďme společně rozbalit tady to krásný, tady ten packing krásného balení. Tak jdeme na to. Hned v prvních dojmech si můžu všimnout, že vlastně Liquid Elements jde do takové ekologické třídy, plus zjednodušuje svoje balení, oddělává barvy, přidává jednoduchost, což je ta čistota, čistá linie, čistý barvy, jednodušší barvy. Podíváme se, co máme vevnitř. No jo, musím na první dobrou říct, že to je dělo. Dívejte se, takhle vypadá to balení. My kaktus jde stranou. Já teda podotknu, že dneska jsem si neudělal ani kafičku, já jsem se na to tak těšil, jako malej kluk pod stromeček. Tak, rozděláme ji. No, to vypadá mega hustě. Na první dobrou masivní stroj. Já tady vezmu do ruky A1000, což je ona, to je ta původní mašina. Tady máme mašinu novou, A2000. Je tady silnější motor. Jinak ten vzhled na první dobrou si můžete podívat, vypadá dost podobně s tím, že tato má silnější baterii a už na první dobrou je vidět, že tady je ten 75 mm unašeč, což je úplně topový. Toto jsme si brutálně oblíbili, ten 75 mm aku jsme si oblíbili u původní leštičky od Flex. V balení najdeme dvoje baterie, hned tam jednu cvaknu. Tak. Toto je jenom unboxing, tady tu leštičku nebudu jí dávat zátěžový test, nebudu jí testovat, jenom vám chci představit to balení, takže já zde vidím, můžu se podívat na míru nabité baterie, máme v balení dvě baterie, jedna nabíječka, řada příslušenství, to znamená menší unašeč, kartáček, taková nezbytná součást, ačkoliv já nejsem úplně nadšencem tady těch kartáčků, nástavce na výkmit 8 mm, perfektní na leštění, a pak tady máme 3 mm, což je super na broušení, lokální broušení laku. A právě nasazený unašeč 75 mm je v současné době přidělán právě na výkmitu 10 mm. Ta leštička, řeknu pár první dojmů, co mě zaujalo. Opravdu masivní tělo, který když vezmu do ruky, tak je kvalitně zpracovaný. Liquid Elements. Tady už trošičku vymyká se věc, že cenově dostupná, protože ta cena se odhaduje někde kolem 9000 korun. Přesnou cenu ještě nemám známou, jaká bude. Co je potřeba říct na první dobrou, tak rozběh je tady brutálně pomalý. I když tady nastavíme rychlost leštění na 6, tak sledujte ten pohyb. Toto se mi líbí moc, brutálně moc. Protože ty, když začínáš leštit, nechceš tam vypálit hned plný výkon, ale jdeš tam pěkně postupně. A tato leštička to umožňuje. A jedno, jestli jsem na 6, nebo teďka v tomhle případě jsem na 1. Něco k základním datům, třeba baterie, která je tady výrazně větší, než byla u A1000. V balení jsou dvě. Na baterii vydrží to ještě minimálně půl hodiny, to je absolutní minimum. Doba nabíjení je kolem 45 minut. V překladu to znamená, že můžeš leštit non-stop. Zatímco jedna baterie se nabíjí, druhou leštíš. Až se bude nabíjet druhá, tak leštíš tou první. Přátelé, kamarádi, já děkuji, že jste sledovali toto krátké video. Můžete si těšit, vložím kus energie a času a úsilí k tomu, aby jsme tu leštičku řádně vyzkoušeli, aby jsme jí dali trochu zabrat, aby jsme na ní dali
dobrý kotouče, vyzkoušeli ji na laku. A nás čeká teďka následujících několik týdnů na našich malých zakázkách, protože my už teďka máme malý a skromný, ale přitom úžasný zakázky, na to, aby jsme tu leštičku vyzkoušeli. Aby vy na té druhé straně jste věděli, jestli to je leštička, která má smysl, anebo má smysl se jí dvihnout. Každopádně děkuju za to, že nás sledujete. Já se loučím s novou leštičkou A2000. Díky moc za sledování, mějte se skvěle, mějte úžasný den, hezký den a naschledanou.